vás vítám u našeho dalšího videa, či po jednom roce tady je zase v Šebetově Šebetovská pouť, jako vždy. A my jdeme vám ukázat všechny kolotoče, co tady jsou. Jo, úplně všechny, jak pro malý, tak i pro velký, ano, takže tak, takže nezapomeňte. Některé ještě nejsou dodělané, jako třeba autička, ale jinak ostatní jsou. Takže, lidičky, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my jdeme na to. Tak a by the way, to byše máte dole v popisku a to je všechno. TikTok tam máte. Takže, takže, no, takže, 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 tady máme lavici, ta je úplně nová, můžete, hádat, co je všechno za zpěvák, je tu jeden, dva, tři, bez zpěváků, takže dáte, můžete hádat, typovat do komentářů. A jinak je to úplně nová lavice a v noci by to mělo pěkně svítit. Přijďte. A on bude dávat autogram, já jdu fotku. Jo, všechno. Dal jsem příspěvek, myslím, že před 7 dnama jsem ho dával, že tam byl plakát té Šebetovské pouti, kdy to začíná a kdy to končí. A plus k tomu jsem tam napsal, že budou fotky, že budete mohli být v mém videu a že vás tam klidně i označím. Takže tak, ale stačí mě to napsat na lísteček všechno, takže tak. No ale ta lavice je úplně mega líbí a na ní půjdeme. I když tady mají já vás budu točit dola, paní dva tam půjde. No, protože tady tenhle to nezvládl minulý rok, nebo tento rok knítých, ale ne, já ho chápu, já bych se taky toho zvládnul, kdybych byl jeho miniaturní velikosti. No ale jinak na lavici půjdem, ale nebudeme to točit ze zhora. To tam jsou mobily zakázané, tak já to a zákaz kouření, což my nekouříme ani nebezpečně, ani nealkohol, takže tak. No, ale jinak vedle nás jsou ještě autíčka. No a teda autíčka, které jste úplně nezměnili, jsou stejný jak minulý rok na té naší šebetovské. Mají tam napsané 0 koče, jo? 0 koče. Ale oni to tam pak připíšou. Mělo by to stát zase 100, to stejný i lavice by měla stát 100. Je to strašně drahý. Ale oni za to nemůžou. Ale... Babiš. Fiala. Fiala. Celkově vláda, ale nějak... Jako to nebudeme řešit. No, ale jinak autička budou úplně stejný a asi na ně půjdem jednou, dva, tři. Mám tady skrytý místo, tak jsem objevil, že můžeme tam říct tím nějakou věc, protože tam mají díru. Ale já radši bych tím to nebral. Oni se taky tady musí spotit, jako my jim tam nic nebudeme vkazit. Necháme to tak, jak to je. Tak jim tam nic neberte. Jinak no, takže máme tady střelnici, která ještě není rozložena. A jinak, ty střelnici jsou ty hračky a tady ty věci, takže tak. Už jsem to viděl i naživo. Takže to bylo jako otevřené tady. Byly dveře, tady jsou dveře. Takže jo, tady tohle jsou ty dveře a tady seděl jeden ten pouťař, takže chápete. No a teď tu máme pouťař, ten se taky nezmínil, je úplně stejný. Pouťař, nevím kolik bude stát. 60, 70, možná 70. Takže tak. OK, takže máme tu tento mini řetízkač, ten se taky nezměnil, ale je to pro děcka. A teď zkusíme, jestli mě to unese, tohle mě neskoušet. Jako mám pocit, že už padám, ale jako unese mě to, uneslo mě to. Takže tak. Ale jinak je to určený pro děti, na to my nepůjdeme. Teď si ukážeme ty dětské věci, jsou tu ještě na dva, tři
tři dětské věci a pak si ukážeme tady kalipso a ještě jednu novou věc. A to je loď. No, jejich, pro ně je to stará věc. Ale pro mě je to nová věc, protože to vidím tady po všem. Bylo to tu ještě jednou, myslím, nebo nevím kolik třeba. A ještě si pak můžeme ukázat ke konci ještě, že tam vzadu je ještě jedna věc, ale ta tady nebude, ta byla v předchozí pouti. Jenom dávajte si pozor, je to tady teďka rozkopaný hodně aut. OK, takže na každý pouti nesmí chybět klasická liaska. A pozor, ano, musí na ní být ruka. A nebo míra. Jo. Ne, to je Michelin, myslím, jo. A nebo tady je pan Hat. A nebo aspoň česká vlajka. Vláček, ten je taky pro děcka. A je to asi nejlevnější věc, co tady mají. Jo, stojí to 50 korun. Na 3 minuty. Na 3 minuty a je to dětský vláček. Jinak řetěz celkem z plastu dobří. A je to kvalitní. Nebudeme jim to ničit. Je to prostě pěkný. Je to takový hlavně je, že drží. Jo. Ale jinak je to prostě normální vláček, je už to trošku, tady jak se podíváte na ty značky, ano. Tak, dáme radši to rozložit trikolor. Jo, tak tam máte to prostě. OK, takže máme tu zase nějaký malý kolotoč pro děcka, ten myslím, že včera stavěli. A nevím, jako je jinak, to... ale mohli by tady uklidit, mají tady tři pecky a ještě bramboky, ty čtyři věci, které tady neuklidili a hodili. Tak oni to pak uklidili. Nevíš. Nevím. Ale jinak cenu nevíme. Ale víme, že co jeden stál, jedno tohle, tohle vozíčka plastová, stál 3000. Mhm. To úplně nevěřím. Ale jako stát, může to stát tak moc. Ale takový plast. Takže mám tento ruský kolo. Tady bylo v studicích, ale tady nebude. Tady ho jenom zapraškovali. Ale je to fakt ruský kolo, pokud pojedete tady dozadu, budete, tak je to úplně pěkný. A... ale reálně já jsem na ruském kole byl jsem v Polsku, ale vím, že tohle ruský kolo bylo taky jednou tady v Šebetově a taky jeden klučina to natáčel tady, vlog z toho, což jako mega cením. Takže tak, ale teď tento rok tady nebude, což nevadí, ale je to takový jako mini easter egg, třeba že to tady bylo, takže tak. Takže máme tu loď, ta je tento rok úplně nová, nebo není nová, ale já si tady vidím poprvé, už tady asi byla. Ale jinak je to úplně velká rampa, na co se těším, protože já lodě, když jsem byl na nějaký pouti a byla tam loď, tak jsem vždycky na ní šel. A bylo to úplně mega skvělý a mega mě to baví. A tady to stojí 80 Kč. A je to mega skvělá věc, což na tohle určitě půjdem. Máme tu kalipso. A to stojí 80 Kč. Vám ukážeme i pojď kameraman. No a by the way, tady tohle stojí, to je ten dětský tohle. To nevyšlo a ten nevyšlo. Takže tak. To je jedno. Takže u toho kalipsa je, to se taky zase nezměnilo a je to mega dobrý, že zase to tady je úplně na tom stejném místě a je tu víc věcí, takže tento rok
doporučuji na tuhle pout jít. Ne, že tady budu já, ale bude tady dokonce Tobíš, Míša Staněk, Kuba Sopou. Všichni prosím. Všichni mý kámoši. A budeme zase natáčet 3 díly, jak jste zvyklí. A tentokrát dokonce i poutaři mě říkali, že tohle je asi jediná nejlepší pout v Šebetově. Že lepší už asi nebude, kvůli těm se nám asi... Jo, my se vám ještě, on Kuba ještě dneska vydá short, jaký den tady budeme. Jo, takže chápete. Abyste přišli. Začíná to 26.7. 27.7. a 28.7. je pout a jsou tady stánky. Nevím, kde budou ty stánky. Podle mě tady nevím. To ještě nevíme, jo? To ještě nevíme, ale... Něco, my si asi budeme muset asi končit, protože přichází nějaká tady bouřka. No, a plus k tomu je možný, že poutaři nám dají nějaký předběžný přístup. Třeba, že jakmile to všechno dokončijou, tak už se možná bude točit. Takže se na to těším. Jo a lidičky, takže jsme na konci videa, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte své koment a my se uvidíme u příštího videa. Či příštího dílu a prvního dílu pouti 2024. No a my utíkáme, než nás zasáhne ta bouřka. Čudě. To co to je? 5 hodin to má skončit. Kámo, začala ta bouřka a úplně začíná foukat všechno mega. Okay.